Já jsem Rudán, vítám vás dneska na našem setkání, tak já. A my jsme začali v únoru mluvit o rodině, co je něco, co nás asi hodně spojuje, protože každý člověk je součástí nějaké rodiny, nějakého místa. A já dneska nebudu úplně mluvit o tom, jako jenom k těm, kdo mají děti třeba, protože ne všichni máme děti, ne všichni jsme ženatí, jsme tu různého stavu, nejenom jazyku. Izviníte mi já, budu gavarit bistro. Bistro, moje imě značit něco takového. A tak se omlouvám Ukrajincům, Oleg to zvládne, že dneska budu mluvit rychleji trošku, protože jsem nadšený z toho tématu, které máme, to je rodina. A když jsme přemýšleli o tom, jak tento měsíc vlastně mluvit o rodině, tak jsme si řekli, kežby tím hnacím motorem toho, co tady budeme povídat, byla Bible. Tak jsme se znova tak dívali společně do Bible, jak Bible hovoří o rodině, protože tam není úplně, kdy máte dát dítěti mobil, kdy máte něco s dítětem udělat a kdy už ho máte ho dávat na noční a kdy ještě ne a kdy mu máte dát tak nebo tak. Tak to tam úplně není, tak jsme říkali, co s tím, ale je tam fantastická kniha v Biblii a to je kniha Přísloví. Přísloví. A ta kniha vznikla někdy 3000 let, už je stará. A mě fascinuje, když jsem si znova četl teďka, jak úžasně tam mluví ten autor, věříme, že je to inspirováno Bohem, vlastně ta zpráva o tom, jak se chovat, nejenom jako v rodině, jako člověk. A já dneska bych chtěl mluvit o charakteru člověka a jak se to dotýká na každého z nás. A ta kniha je zvláštní tím, že je to umění, to jsou básně, to je básnická řeč. A je to spíš, že je tam skrytá pravda, poměrně jasná, ale je řečena básnickou řečí. A já bych dneska si dovolil vám nechat slyšet kus té knihy Přísloví. Pokud dneska odpoledne se k tomu chcete vrátit, tak jsou to místa z Přísloví 4. kapitoly až 20. Můžete se k tomu vrátit. Já to nebudu číst celých všech 16 kapitol, nebojte. Ale je to krásně vyřčené umění o tom, kdo jsme my, jak nás Bůh stvořil a ten autor nás upozorňuje na některé věci, jaký mají dopad na naše rodiny, anebo jak můžeme vzít požehnání z našich životů. Mně se moc líbí, jak Ondřej pověděl, kež by nás charakterizovala radost, pokoj a kež by to bylo i v našich rodinách. Určitě jsou období, kdy té radosti není tolik, ale zároveň kež by jsme se dovedli zaměřit na to, že radost je takovým znakem našich rodin, té atmosféry. A k tomu samozřejmě patří i určitá moudrost, jak se k životu stavět. Takže je to umění, my jsme byli teďka s Trnkovýma v divadle normálně. My jsme byli jako v našem manželství po 25 letech po druhé, poprvé po 20 letech a teď už po 5, tak se to zhusťuje velmi rychle, ty naše kulturní věci. A Trnkovi Marcela byla naposled byla, jak byla na základní škole a dostala dudku za to, že to nějak neunesla, to umění. A Jirka říkal, že byl před 40 lety naposled v divadle a kdyby věděl, že je to tak dobré, že by tam chodil častěji, tak jsme uzavřeli smlouvu, že teďka společně jednou za rok dáme umění. A my jsme byli na komedii, bylo to úžasné a poučné. A něco takového věřím, že takhle přichází kniha Přísloví. Že je tam spousta humoru a spousta moudrosti. Tak zkusme chvilku přemýšlet dneska o knize Přísloví, co říká do našich rodin. Ten autor tam říká toto. Dnes právě tebe mám v úmyslu učit. A pak uvidíte, co vás učí. A většinou my máme takový pojem, že to, co on říká, je pro mého souseda vlevo nebo vpravo, ale rozhodně ne pro mě, protože přece já jsem to zvládám, ne? Tak pozor, jo, to je pro vás. A on říká, dnes právě tebe mám v úmyslu učit, abys na Hospodina pevně spoléhal. 30 rad jsem pro tebe sepsal. On si dal za úkol sepsat 30 rad pro vás, pro mě, a ještě z toho udělal báseň a umělecké dílo, které 3000 let je na světě a je to jedna z nejčtenějších básní tohoto světa. Je v nich poučení a vědění, aby spoznal výroky spravedlivé pravdy a předávali těm, kdo na ní čekají. Veď svoji mysl ke vzdělání, své uči k řečem poučným. Své dítě uč káznit, své dítě učit kázni neváhej. Dáš-li mu metlou, neumře. Když mu sám metlou nabiješ, jeho z duši pekla vytrhneš. A to je jako jenom úvod k tomu, což v dnešní době poměrně razantní, v některých zemích už to ani nesmíme číst, ale ta metla, to není nic těžkého. Metlička. Ne.
Ale to není jenom v našem vztahu vůči dětem, ale teď se mluví k dospělým. A kolem nás v tomto světě, a kdybyste četli knihu Přísloví, tak ona točí dokola neustále pět témat. Jak být moudrý v životě, jak budovat svůj charakter. A je tam pět témat, které mají tendenci, a oni tam básnicky říkají, že po nás povolávají a říkají, hej, hej, Dane, pojď za mnou, to je skvělá věc pro tebe. A pojď Jano, tady a tady, to je bomba. A povolávají po nás tak. Jsou tam pět pokušení, které po nás povolávají, a je tam taky, to pak budeme číst, personifikovaná moudrost, která říká, hej, hej, pojďte ke mně a poslouchejte mě, lidé. A teď je tam takový souboj mezi těmi povolávači, mezi pěti, které neustále volají člověka něco dělat, a mezi tím vždycky je moudrost, která volá na člověka, zpamatuj se, tady je ta cesta, poslechni mě, tak se ti bude dařit v životě. Takže je tam pět oblastí, které po nás povolávají. A to je nic nového na světě po 3000 letech. Je tam život na dluh, ten povolává po člověku, sexuální pokušení, lenost, alkoholismus nebo závislosti a hloupost lidská. Oni, autor říká tupost. Drsné, že? Někdo může říct o člověku, že je tupý. Tak zkusme se na něm podívat teďka chviličku, co Bible o tom říká, což mě vysoce osvobozuje, protože to nejsou moje názory, ale řeč Bible, autora, který seděl a psal, sepisoval tyto věci před 3000 lety. Ta první je život na dluh, nabídka zadlužení se, ta myšlenka o tom, měj se teď dobře, ne až potom, až si na to vyděláš. Nepatří k těm, kdo se upisují, nezaručují se za půjčky. Proč bys měl přijít i o vlastní lůžko, až nebudeš mít čím zaplatit? Synu, pokud za někoho ručíš, cizímu člověku si dal svou ruku. Vlastními slovy jsi nyní svázán, lapen tím, co jsi prohlásil, co jsi podepsal, jaký úvěr jsi zapsal. Nyní se musíš vyprostit, můj synu, ten někdo tě totiž má v hrsti. Jdi za ním, poniž se a dotírej, nedopřej svým očím žádný spánek, tvá víčka ať ani neokusí sen. Unikni mu jako srnec lovci, vyvázni jako ptáče ze sítě. Přišel o rozum, kdo rukou upíše se. A teď samozřejmě přemýšlíte, tak počkej, Dané, to je jako složité a tak dále. Ale já to nekomentuju. Takže to je jedna věc, že dluh v životě člověka není snadná věc a že musíme dávat obrovský pozor. A on tady mluví už 3000 let předtím, unikni z těch dluhů, dokud je máš, nezavři oči, usiluj o to, jak se z nich vymanit. Je tam další oblast, která povolává po nás a láká člověka žít. Vábení nezávazného sexuálního života. Moudrost říká, věnuj mi, synu můj, své srdce, nespouštěj oči z cesty mé. Nevěstka je jako bezedná jáma, těsnou studnou se stane svůdkyně. Jednou jsem z okna svého domu ven vyhlížel. Mezi prostěháčky, mládeži neskušenou, spatřil jsem mladíka, není tu jméno, ale spatřil jsem mladíka, co zřejmě zešílel. Se nemůže mladým lidem stát. Když prošel ulicí kolem jejího rohu, k jejímu domu náhle vykročil. Byl to večer, po setmění, když přišla noc a padla tma, v tom náhle žena v ústretu mu míří. Už si ho zmocnila, už ho líbá, bez uzardění už mu povídá. Pořádám hostinu, proto jsem ti naproti vyšla. Zháněla jsem tě a už tě mám. Pokrývkama jsem o lože obložila pestrými přehořzy z vláken egyptských z dovozu. Svoji ložnici jsem mirou navonila. A teď tam jsou ty, jak to nazdobila. Pojď, opijme se milováním. Do rána kochejme se laskání. Můj muž dnes totiž není doma. Na cestu odjel někam daleko. Proudem těch slov jej nakonec svedla, úlisnými rty jej zlákala. Jako vůl na porážku šel hned za ní, jak jelen, když se do pasti vrhá. Jak ptáče do ositel vletěl, netušil, že mu jde o život. Další rozměr oblasti, která po nás povolává. Z jiné, ta třetí je hlas lenosti.
tam neuvěřitelně vykreslený líný člověk. Lenoch říká, šelma je na cestě, po ulici běhá lev, což je důvod, jakože nebudu nic dělat, nikam nepůjdu, prostě co kdyby šlo kolem nějaké neštěstí, ještě bych ho potkal, lepší bude doma v posteli. Jiný, dveře se otáčejí v pantech, lenoch v peřině. Tak, je to poměrně náročné se otočit v té posteli. Teď naprostý rozklad, jak vypadá rozbředlý život člověka, kam se člověk může dostat. Lenoch k talíři ruku natáhne a zvednout ji k ústům, ale už nezvládne. Doufám, že se nikdo nenacházíte v tomto stavu. Lenoch sám sobě připadá moudrý nad 7 rádců zkušených. Vždycky má odpověď, proč to neudělá. Protože jak dlouho, Lenochu, budeš polehávat, kdy už se konečně ze snu probudíš? Nemiluj spánek, ať neschudneš. Otevři oči, ať se nasytíš. Lenoch si žádný úlovek neupeče. Píle je pro člověka cenný majetek. Další oblast. 4. a pak už bude jenom 5. Taky tupost umí velmi nahlas volat a lidi vábit. A říká, paní tupost dělá veliký povyk. Je hloupost sama, neví vůbec nic. U dveří svého domu vysedává, na křesle na městských výšinách, všude jde vidět. Pokřikuje na ty, kdo po cestě jdou, kdo po svých stezkách přímě kráčejí. Hej, kdo je zmatený, ať přijde ke mně. Všechny rozumné vyzývá, kradená voda je sladká. Zakázaný pokrm tolik příjemný. Netuší hňub, že podsvětí jej čeká. V pekelně jámě jsou ti, jež pozvala. Moudrost rozvážného je vidět kudy kam, tupost hlupáku je pěstovat sebeklam. Tupost, hloupost života. A poslední z těch 5, hlas závislosti nebo hlas alkoholu. Víno je drzoun a pivo křikloun. Kdo za ním vrávorá, nezmoudří. Čí to au, čí to oj, čí ten křik a čí ten boj. Čí boule bezpočet, čí oči zarudlé. Jako popis člověka opilého. Těch, kdo u vína vysedávají, těch, kdo vyhledávají nápoje, do vína nezahleď se. Jak rudé je, jak v poháru je nýskří, jak hladce klouže do hrdla. Nakonec ale jako zmije uštkne, dokáže otrávit jako had. Tvé oči uvidí prapodivně, tvé srdce bude mluvit spleteně. Bude ti, jako bys usnul na moři, jako bys ulehl ve stožáru na špici. Dostal jsem ránu, nebolí. Že zbyli mě, už nevím kdy. Až se proberu, dám si víc. Poslouchej, synu, a buď moudrý, na cestu zaveď své srdce. Nepatří těm, kdo se opíjí vínem, k hltounu masa neřeď se. Pijáka i žrouta přece čeká bída, ospala z člověka do hadrů obléka. Tak to je takový úvod, a když byste to četli, tak se to tam točí pořád dokola. Ten autor přísloví říká, to je nějakých 5 hlasů, které volají a lákají nás tímto způsobem žít. Lenost, sexuální hříchy, dluhy, závislosti a lidská hloupost. A odpovědí přísloví toho autora je, především dobře chraň své srdce, právě z něj vychází život. V úctě k Hospodinu je jistota pevná, jeho děti v něm najdou bezpečí. Pramenem života je úcta k Hospodinu, on pomáhá ti z osidel smrti uniknout. Někdo rozdává a ještě bohatné, jiný škudlí až běda k vlastní chudobě. Štědrý člověk bude jen zkvétat, kdo jiné slažuje, sám bude zavlažen. Ovocem svých úst si každý naplní břicho, úrodou vlastních rtů se každý nasytí. To je popis nějakého přístupu k životu, jak jej tady ten autor vidí. A teď co my s tím, co naše rodiny, proč jsem to četl v tom kontextu rodin. První reakcí na těch 5 povolávačů nepříjemných může být strach. Protože mnozí z vás, kdo jste, máte děti, možná jste řešili, budeme mít vůbec děti a narodí se do takového bídného života a co když jim někdo ublíží a zvládnou ten život a jak to tak je, protože to kolem sebe vidíme, to nebezpečí. A první reakcí může být strach. Strach vás může vést
vybudování hradeb kolem naší rodiny. Že mám strach, tak vybuduju hradby. A tyto věci k nám prostě neproniknou. A kdybyste nakreslili třeba tento typ rodiny, tak by se podobala vysokému hradu, obezděnému vysoké hradby, a z celé toho hradu je jenom jeden padací most přes veliký vodní příkop, aby k nám nepronikla žádné nebezpečí. Jiný možná rozměr ochrany, motivovaný strachem, je skleník. Skleník je krásná věc, kde pěstujeme rostlinky, aby v zátiši mohli růst a mohli jsme připravit na život venku. Jedni staví skleník, druzí hrad. Mohli bychom mít jiné možnosti, jak vykreslit naši rodinu nebo atmosféru té rodiny. Ale nemyslím si, že strach je tou největší motivací k výchově dětí. Je to respekt k tomu, že takhle svět vypadá, ale my nemusíme prožívat strach. Tou diskusí je, jak a kdy převést vaše děti z hradu do života nebo ze skleníku do reálného světa, kde fučí, kde povolávají napřímo tyto věci na vás. Té diskuze, na tom se asi každá rodina nezhodne, je tam různá dynamika, naše děti jsou různě na tom, jsou různě stvořeny, mají různé povahy. Ale pak jsou ty extrémy. Když 18-leté dítě žije stále v hradu a není připraveno na samostatný život, až po extrém, kdy kolem 10-letého dítěte není žádná ochrana a je nechaný na pospas všem vlivům bez žádné korekce nebo žádné ochrany. Někdo pověděl, člověka můžeš vytrhnout ze světa, ale svět nemůžeš vytrhnout z člověka. Člověka můžeš vytrhnout ze světa, můžeme izolovat na nějakou dobu člověka, ale svět nakonec nemůžeš vytrhnout z člověka. A to je důvodem, proč přísná uzavřená křesťanská výchova sama o sobě nemůže garantovat, že dítě vyrůstající v tomto typu rodiny bude svaté, ochráněné, nedotčené hříchem tímto světem. To je důvod, proč se přísně uzavřené kláštery nemohou nikdy stát místem bez hříchu. A místo kláštery tam můžeme dát církev nebo maják. To nikdy nebude místo bez hříchu, protože on je v nás, on je dokonce v nás. Nejenom, že ho nepustíme přes ty hradby, ale on je v nás. A co předurčuje vývoj dítěte? Mnoho věcí, které se navíc překrývají, zdraví, každému je nám dáno jiné a v jiné míře, nemoci, finanční zajištění rodičů, historie rodiny, rozvody, celistvé rodiny, utahané rodiny, zničené, radostné, výkonné, prarodiče, tety, strýcové, sourozenci, skvělý učitel, nemožný učitel, vrstevníci, internet, video, filmy, církev. Je to směs věcí, které povolávají a mají vliv na naše rodiny. Ode všech zní hlasy. Ale je tam jeden hlas. Nejhlasitějším, nejdominantnějším, nejintenzivnějším hlasem je hlas rodičů. Hlas matky a hlas otce. Hlas, to je váš charakter, atmosféra vaší rodiny, vašeho manželství, který ať už chcete nebo nechcete, silně křičí a povolává na vaše děti. Buď jako já jsem já a tak to u nás bude. Váš hlas, způsob života, to, jak se vypořádáváte s povoláváním, s vábením těchto pěti oblastí pokušení, lenost, život na dluh, závislosti, sexuální nevázanost, hloupá rozhodnutí, neuvěřitelným způsobem formují vás, váš charakter, atmosféru vašeho domova, to vše buď v dobrém nebo ve zlém se vtiskuje do vašich dětí. Váš hlas má obrovskou moc. A z toho přesvědčení plyne to nejdůležitější, co můžete vašim dětem dát, je vaše manželství. Atmosféra vašeho manželství. Láska, přijetí, komunikace mezi tebou a tvou paní, komunikace o penězích, komunikace o sboru, církvi, příbuzných, to, jak se vyjadrujete o rodičích, sousedech, o těch, s kterými nesouhlasíte, o nepřátelích, o Bohu. Dnes mluvíme o charakteru dospělých lidí. Jedno, zda jste rodič či ne, že jiný rodič má obrovský vliv na své okolí a může se stát požehnáním pro druhé, teenagery, mladé lidi, děti, spolupracovníky. Ať už v roli vedoucího tábora, dorostu, klubu či strýce, známého rodiny, člena skupiny. Člověka můžeš vytrhnout ze světa, ale svět nemůžeš vytrhnout z člověka.
Otázka je, jak moc se chceš změnit a zda se chceš změnit. Zda si uvědomuješ, že je potřeba se změnit. Měnit se, činit pokání, omlouvat se, mít odvahu ke změně, vytrvat ve změně. Četli jsme obdivuhodnou knihu Bible, knihu Přísloví, která se zabývá velmi jasně a zřetelně charakterem člověka, jeho podstatou. Ta kniha je ohromující svou jasností a přímostí. Kniha Přísloví není složitá, není komplikovaná. Bůh nám zde mluví skrze moudrost, ta je personifikovaná. Vystupuje zde jako člověk a hovoří k nám jednoduše, přímo, jasně. Chceš se učit o této moudrosti? Chceš dle ní korigovat svůj život a mohl být vzorem? Bible říká požehnáním pro své děti, své okolí a radosti pro Hospodina. Přísloví mluví o těch pěti oblastech taky v pozitivní roli. V tom, jak s nimi můžeme nakládat, jak si jich můžeme vyhnout, jak se jich můžeme zbavit. Vrátím se ještě rychle k ním. Život na dluh, pokušení dluhu. Nepatří k těm, kdo se upisují, nezaručuj se za půjčky. Nedopřej svým očím spánek, když už dlužíš. Tvá víčka ať neokusí sen. Unikni mu jako srnec lovci. Unikni z dluhu. Makej na tom, aby z dluhy splatil a už do nich nevlezl. Sexuální pokušení, nezahrávaj si s flirtováním, internetem, pornografií. Autor přísloví nazývá takového člověka volem. V případě žen tu nemáme verzi, ale dejme pozor, jsou to vážné hříchy. Přikázání je svíce a učení světlo. Poučné domluvy jsou cestou k životu. Před špatnou ženou tě budou chránit, před lichotným jazykem svůdkyně. Nedychti v srdci po její kráse, jejími řasami se nenech polapit. Lenost. Nemiluj spánek, ať neschudneš. Otevři oči, ať se nasytíš. Lenok si žádný úlovek neupeče. Píle je pro člověka cenný majetek. Úlovek, to je něco velkého. Nevím, jestli jste někdy něco ulovili, nějaké zvíře, já jenom rybu, a to ještě ne velkou, ale byl to zážitek. Ale když mluvíme o úlovku, to je něco velkého. Toužíte po zisku, velkém obchodě, náhlém zbohatnutí. Co já viděl lidí, kteří jsou líní a přesto si namlouvají, že oni zbohatnou. A neustále v životě sází na to, že vyhrají, něco uloví. Nemají nic, nedělají nic a doufají v úlovek. Hrají burzu, oni tomu říkají, že podnikají, snaží se zbohatnout. Hrají automaty, sází, věří nesmyslům na internetu, vloží své veškeré úspory do fondu, které slibují obrovský, ale obrovský úrok. Přitom přísloví říká, rychle nabité jmění se rychle rozuteče, kdo zhromažďuje po hrskách zbohatne. Alkohol, závislosti. Nepatří těm, kdo se opíjejí vínem, k hltounům masa neřeď se. Pijáka i žrouta přece čeká bída, ospalost člověka do hadru obléká. Tupá rozhodnutí, říká přísloví. Hloupí lidé nejsou ti, kdo by neměli silný intelekt v tomto pojetí knihy přísloví. Jsou to ti, kdo si nenechají poradit. Nikdy a nikým. Někdy taky za vámi přijdou a požadují od vás radu nebo se vás ptají na názor a vy jim začnete odpovídat, oni vás půl světy přeruší a řeknou, ty Dane, ale tak to není. A dej vám přednášku, jak to má být, tak vy tak stichnete a vytratíte se z rozhovoru. Kdo chodí s moudrými, bude moudrý, do kamarádi stupci ztroskotá. To je pět oblastí, na které máme dávat v životě pozor. Ale evangelium je o tom, že nad hlasem rodičů je ještě jeden hlas. A tím je hlas Boží. A to je osvobozující moment celého evangelia. Že je tu někdo větší, než je člověk. Je tu někdo větší, než je pokušení. A je tu někdo větší, než jsme my. Se vší naší snahou a se vší naší bídou života. Bůh má moc oslovit vaše děti. Bůh má moc zavolat vaše děti. Bůh má moc zastavit vaše děti. A Bůh má moc zachránit vaše děti. To je evangelium. A Boží hlas je silnější, a to je milost Boží, než hlas rodičů. Možná jsme tady my někteří, kterým je 50+, a v takovém věku a v takovém období života máme tendenci začít hodnotit náš život. 50+, 60+, 70+. Když se máme už možnost otočit,
A někdy je těžké dívat se na své hříchy vepsané do života svých dětí. Je to určitá realita. Mnohé věci bychom udělali jinak v životě. Do některých bychom se nepustili a do některých pustili. Je těžké dívat se na své hříchy vepsané do života svých dětí. Jak v nich žijou a jak je mají tendenci opakovat po nás. Ale Bůh má moc přikrýt vaše nedostatky. To je evangelium, to je milost. Bůh má moc přikrýt vaše nedostatky. A tupec si řekne, aha, tak jestli je to tak, tak co bych se zaobíral svým životem, co bych se měnil, Bůh to nějak zařídí, děděn umí odpouštět. A moudrý člověk se modlí, uctívá Boha na kolenou a děkuje mu za jeho milost, za milost záchrany, za milost odpuštění, za milost nad vámi, za milost nad vašimi hříšnými dětmi. Protože víte, a víte to moc dobře, jak moc jste nebyli dobrým příkladem vašim dětem. Víte moc dobře, jak nakonec vaše pokusy o výchovu mohly být jen snahou. Víte moc dobře, že vaše děti nejsou bohové, jak se to snaží namluvit dnešní doba, ale že i vaše děti potřebují milost. Nakonec víte, že dítě můžete vytrhnout ze světa svou výchovou po nějakou dobu, ale také víte, že svět nemůžete vytrhnout z jeho srdce. Přísloví říká, zasvěcuj dítě do jeho cesty, nesejde z ní, ani když zestárne. Dnešní vyučování z knihy moudrosti, z knihy přísloví, je o ohromné naději a smysluplném, hezkém a Bohu milém životě. To není vyučování o strachu. Ta pokušení tu jsou, ale nemusí vás devastovat, nemusí vás ničit. Boží moc, Boží milost jsou více. Když si to vezmeme k srdci, když dle těchto rad budeme žít. Bůh slibuje pokoj, zabezpečení, naději a milost. A to je poselství evangelia, že nad naším hlasem, nad naším vzorem života v našich rodinách je Boží hlas a Bůh, který má moc. A dovolte, abych závěrem zakončil dnešní dopoledne 8. kapitolou, několika citáty z 8. kapitoly knihy Přísloví. Což moudrost nevolá, nezvedá rozumnost svůj hlas. Přímo před branami u vstupů do města v průchodu stojí a křičí tam. Na vás, o lidé, volám. Svůj hlas ke všemu lidstvu obracím. Já, moudrost, spolu s rozvážností bydlím. S prozíravostí já se dobře znám. Dobrá trojka, ne? Já, moudrost, spolu s rozvážností bydlím. S prozíravostí já se dobře znám. Úcta k Hospodinu je nenávist ke zlu. Pýchu a povýšenost, zlé způsoby a pokrytecká ústa nesnáším. U mne je rozvaha a jistý úspěch. Já jsem rozumnost a sílu mám. Na počátku své cesty mne Hospodin splodil před všemi svými činy před časem. Od věku jsem byla ustanovena, od počátku dříve než začal svět. Proto, synové, poslyšte mne, blaze těm, kdo drží se mých cest. Slyšte poučení a naberte moudrost. Nebuďte ke mně lhostejní. Blaze tomu, kdo naslouchá mi. Tomu, kdo v mých branách denně bdí. Tomu, kdo čeká u mých veřejí. Kdo mě nalezl, nalezl život. Hospodinovou přízní se nechal zahrnout. Kdo však mě míjí, škodí své vlastní duši. Kdo mě nenávidí, je milencem smrti. Kdo zdravým domluvám otvírá uši, ten bude bydlet mezi moudrými. Kdo odmítá poučení, pohrdá vlastní duší. Kdo na domluvy dá, ten rozum nabere. Školou moudrosti je úcta k Hospodinu. Slávu předchází pokora. Já ti děkuji, Hospodine, za to, že jsi nám dal do života tvé slovo, že jsi nám dal do života i tuto knihu básnickou, knihu přísloví. Děkujeme za způsob mluvy k nám skrz tuto knihu. A tě prosím, Pane, za nás, jak jsme tady, za ty, kdo žijeme v rodinách, kde vychováváme děti, kéž bychom, Pane, mohli být dobrým hlasem pro naše děti, dobrým hlasem pro naše okolí, který je pozbuzující, který umí formovat,
který vtiskává tebe do života druhých kolem nás. Pane, prosím, odpusť nám, když vidíme, když si díváme zpět, co všechno jsme mohli udělat jinak, anebo co, kolik toho jsme udělali zlé. Děkuji, že nám odpouštíš naše viny a že přikrýváš i tyto věci. A tak tě prosím o tuto milost, pane, aby si zachránil to, co my jsme pokazili. Děkuji ti, pane, za obrovskou naději evangelia, že tvůj hlas je silnější, že tvá moc je větší a že tvé přemýšlení o nás je o pokoji. A za to ti chceme děkovat, za to ti chceme chválit, za to ti chceme, Bože, uctívat, že jsi dobrý a díky, že skrze Krista se tato milost vztahuje i na nás. Díky za to, pane, že jsme tě mohli uvidět a prosíme tě za každého, kdo tě ještě nevidí, kdo moudrosti pohrdá, kdo ji nevnímá, ať už jsou to naše děti, naši přátelé, náš partner, naši nejbližší, nebo ty, které vedeme k tobě. Pane, smiluj se nad námi a děkujem ti za naději života. Amen.